Představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na touchi se dočkaly inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsivitu displeje. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz. Ahoj, já jsem Xtero, vítám vás u dalšího videa. A jak jsem sliboval v tom včerejším komentovaném replay s Leopardem, že bude ještě jeden, tak doufám, že teda tady stále ještě někdo, koho baví tady ty pěkný hry s Leopardem. Mám tady ještě v archivu mimo další bitvy, ale tady to je taková jako druhá nejlepší. Ty ostatní jsou takový jako farmy většinou. Průběhově a endgameově velmi zajímavě a velmi dobře zahraná bitva. Je to ze streamu pár dní zpátky. Opět, vy co chodíte na moje streamy, tak tady jsem byl z nějakého důvodu AFK, asi jsem něco řešil v chatu, resetoval damage mod, nebo byl na streamu scuffed zvuk. Takže jsem tady ztratil trošičku času, ale to v zásadě vůbec nevadí. Vy co chodíte na streamy, tak jste tady tu bitvu už mohli vidět. Doporučuji velmi chodit na streamy. Já v podstatě off stream nehraju, to znamená, dá se říct všechny, nebo většina make bitev, který zahraju, jsou zahraní právě na streamu a tam vidíte moje živý uvažování, živou reakci na to, co se povede, hlavně taky na to, co se nepovede. Já bohužel s mojí lehce cholerickou povahou, když se fakt nedaří, dokážu být velmi vokální na těch streamech a dokážu to být asi divácky celkem i takový annoying. Lidi rádi vidí utrpení. Utrpení v tady té bitvě taky ještě přijde. Zatím jsem teda takel jednu ránu od té M60, potradil jsem tam ránu za ránu. To TVPčko tady úplně nedobře zmanageovalo klip. Já stíhám dát s adrenalinem jednu. Měl jsem štěstí, že tady stará pravděpodobně buď neměla nabito, a nebo prostě vystřelil do někoho jiného, že mě tady neplásnul. Samozřejmě ta hra by mohla skončit. Leopard nemá absolutně žádný armor, ačkoliv v tom včerejším replay z toho Alpenštatu, tak tam mě bamusla stará APčkem, ale to bylo třeba tak jako jedna situace z tisíce. Teďka na mě najíždí Minotauro, to je velmi špatný, a teda já tady mluvím o bouncování Leoparda a to Mino mě z nějakého důvodu taky bounclo. Já mám za to, nedal bych za to úplně ruku do ohně, ale mám za to, že tím, že Leopard dostal PBR, tak se mu změnily úhly a některé úhly na některých místech třeba věže dokážou bouncovat. Tady dostávám ránu od typa. Samozřejmě disperze Leoparda za plného pohybu není nejlepší. Leopardovo dělo exceluje až spíš v těch fázích, kde máte plně doměřeno. Samozřejmě jsem mohl zapnout super přesnost, ale nechtěl jsem si to z nějaký důvodu ještě plejtvat. A teďka tady teda musíme vykontestit tu stáru, ta J7 jí dá teďka ránu, pravděpodobně ta stára tady půjde po killu. Bohužel já jsem tady dal track za nula a to by neměl být problém, protože já mám už jenom 78 HPček od toho, co mi dal ten typ ránu, a mám zoufalství, to znamená, že já nabijím ještě rychleji, to znamená, že já nabijím 5,4, což znamená, že už touhletou dobou mám ke 4000 DPM bez adrenalinu. Umírá nám 140, zbývá nám tamhle grill proti minu, praseti, který teďka akorát dostalo ránu, je pro mě na dvě, a TVP, který je taky na dvě. Já tady naštěstí mám tady tu příjemnou ránu na to TVPčko, bohužel to mino tam nezůstalo v tom openu. A rozjel se dopředu potom grillovi, to znamená, nedal jsem si tady žádnou další ránu a bylo to, bohužel to nebyl Kolobanov. Actually, to jsou dvě bitvy po sobě, i ten včerejší, i ten dnešní replay, kdy jsem nedal Kolobanov tak o půl vteřiny. Vy, co jste neviděli ten včerejší replay, doporučuju fakt se na něj podívat. A tam se stalo úplně to stejný. Takže bohužel o fakt chviličku mi nevyšel Kolobanov. Ten grill ještě před tou jeho smrti stihl zabít to TVPO a já zbývám teďka sám s Leopardem proti Jagdpanzerovi a Minotauru na Faustu.
což je opět podobný scénář jako ten včerejší Alpenstadt a to v podstatě potrhuje to, co jsem říkal, že Leopard naprosto exceluje na otevřených mapách, kde on může hrát na tu svoji pohyblivost, na to DPMko, celkově na to dělo. Tohle to je pravděpodobně jeden z důvodů, proč je ten Leopard obecně pro Unicum hráče jeden z nejlepších, nejpříjemnějších, nejvíc carry potential tanku. Právě díky tomu, že pokud zvládnete, pokud prostě ovládnete, masternete late game gameplay s Leopardem, tak je to hrozně, hrozně rewarding a budete mít hrozně dobrý bitvy. Tak, jedno TDčko na kepu podle rychlosti přičítání, vždycky na každou tu lichou vteřinu, a soudím, že tam jsou dva tanky. Zatím ta bitva není damageově nějak moc zázračná, protože jsem tam ztratil HPčka, musel jsem hrát velmi pasivně, to mě stálo hodně damage, ale teďka si ten damage ještě trošku zlepším, rána domina. Hezky jsem se ho chytl do boku, no a svítím, takže co, jako, že jo, logicky, já se otočím a jedu zpátky. V momentě, kdy se despotne on, tak se despotnu taky, teďka se despotl, já se otočím a zkusím udělat úplně to stejný znova, zatím mám ještě celkem čas. Bylo by dobrý třeba dekepnout to prase. Bohužel tadyhle jsem trošičku struggle se najít ránu, naštěstí jsem si jí dal. Takže opět dekepl jsem si nějakých 10 bodů, zase jsem pouknul to Minotauro. Už ze 4 rán je jenom na 2, což už je celkem hratelný. No ale teďka už začíná lehounce týc do bod, protože v momentě, kdy jsou na kepu 2, tak je to cca 25 vteřin. Od těch 50 takhle, některé mapy mají dílku kepu 100 vteřin, některý třeba 110, 120, pokud se nepletu, a takže plus minus kep jednoho člověka trvá 100 vteřin, kep dvou lidí trvá jakoby 50 vteřin, takže od půlky toho kepu zbýval už jenom 25 vteřin a to už opravdu není moc času, navíc já jsem si tady na tomhletom krosu vůbec žádný to TDčko nespotl, což mě celkem zarazilo, ale když víme, že to TDčko, nebo že ty TDčka nejsou tady, na té části toho kepu, tak musí být tady. No a tam, na to místo, kde samozřejmě vidět odsud, takhle z této pozičky, krásně, přesně jsem a věděl jsem, že to prase s tím minem budou tady. To znamená, já se potřebuji stihnout dostat přesně do té pozičky, ideálně aniž by mě cokoliv spotlo a teďka už fakt začíná trošičku hořet koudel u prdele. Teďka se mi bude hodit ta super přesnost konečně, rovnou ji zapínám, vidím prase, dávám mu ten velký decap a tadyhle to v podstatě už jsem věděl, že pokud se tu nenechám nějak hloupě trefit, tak by to mělo být celkem už o dost snažší, než to bylo doposud. Opět nabejtím, že jedu dolů. Bohužel tadyhle jsem se zastavil, takže tomu minu bylo asi jasné, že chci udělat přesně tady tohleto. Já jsem se bál, že když pojedu dál za tady tu zítku, že bych tam mohl být nějaký random úhel, fakt jsem to nechtěl trounout. A opět trošičku to chce dekepnout, a teďka by to chtělo dekepnout to mino spíš. Já nevím, co tady ten cápek dělal. Nevím, tadyhle to cápek úplně trounul, otočil se mi prostě prdelí. A tadyhle bohužel špatná rána, nebo trošku unlucky rána do kopulky toho prasete. Já mám strach, ono je jenom přece jen doměřený jachpancer, pokud tam má třeba ještě lepší přesnost, dokáže trefovat své rány, on tady naštěstí bouncnul, teda ne bouncnul, misnul úplně, mino mi opět píknulo takhle bokem, takže úplně zadarmo kill. A teď mám už opět jenom 30 sekund do konce tady této bitvy. A tadyhle to na jistotu prostě nabiju si heat a budu doufat, že budu mít lepší reakce. Což se stalo, že vyhrávám tady tu 1v2 bitvu, 5600 damage, což opět není úplně damageově nic nějak zázračného. Ale ten průběh tam byl hodně příjemný, měl jsem z té bitvy hodně, hodně dobrý feel. I chat to ocenil. Takže bylo to M-ko, byl to High Calibre, byl to decap, nevím kolik tam bylo decapnutých bodů, reálně hodně, reálně tam bylo přes 100 decapnutých bodů, se myslím. Celkem pěkný zárobek, protože obohacený Leopard a 1550 base expu. Podle mě to taková jako pomalu hraniční hodnota s M-kem, nevím jak jsou teďka úplně jako těžký M-ka na Leopardovi, ale podle mě kolem 1500.
Takže nebylo to zas tak jako po stránce zkušeností dobrá bitva. Ale who cares, o to tady vůbec nešlo. Takže tak, já doufám, že se vám tady ta bitvička líbila. Napište mi do komentářů, jestli byste chtěli další replay s Leopardem, případně, jestli už ne tady na hlavním kanále, tak jestli byste chtěli další replay s Leopardem na Extra Blitz kanále, na které odkaz v popisku, budu moc rád, když tam hodíte odběr. Jde totiž o to, že těch replayů mám fakt třeba pět, takže pokud by tady vysloveně bylo hodně z vás, který jste chtěli, nebo který byste chtěli víc replayů s Leopardem, tak bych nasázel třeba několik replayů právě na ExtraBliss kanál, ať si tady na hlavním kanále můžu jet svůj program i dalších videí, než jenom komentovaných replayů s jedním tankem. Takže mi hoďte svůj feedback, pokud se vám videjko líbilo, budu moc rád za palec nahoru, v popisu jsou všechny potřebné informace a já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videjka tady na nějakém jiném kanále a nebo na streamu. Mějte se moc pěkně a zatím ahoj. Pokud vám nestačí uploady tady na hlavním kanále a chcete vidět víc Blitz kontentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, které se nedostaly sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem díky.